oběhnu hlavu. Takže v 51. minutě je stav 1-1 s malým gólem. Takže dostal se dotká to do podklad po 50. minutách 1-1. Let's go!
Thank you.
Takže 63. minuta u domácího mužstva dochází ke střídání. Z hřiště odešel s 18. Vojta Kolust. Na hřiště přišel se 6. Matěj Kolček. Thank you.
jezdí, jo? Dej mu to! A dobrý je zpátky, vole, hej se! Takže i ještě dochází ke střídání. Za hřiště jde hráč číslo 14, Lukáš Pour. A na hřiště Lukáš Nezvoda, číslo 13.
říkal? Je to žlatý. Ta první minuta, žlutá karta, Tomáš Sečal, číslo 4. Thank you.
Takže 86. minuta, Hrvácím dochází ke střídání. Za hřiště šel kapitán Pavel Helbich a na hřiště přišel s 15. Sebastian Weidmann. Ještě střídání hostů, zařiště je z desítka. Kvěhlánek David. Ještě přišel s 12. Martin Kracík. Yeah!
dalšího. Už tak to uklidneme. Uklidneme to. Klid. Říkám, fanděte slušně. Když máte tady děti, ty vole, tak držte hudu, vole. Takže po 90 minutách skončil výsledek 1-1. Česká Sobotka tady Lázně Bělehrad. Nyní podle pravidel budou následovat pětitelé kopy.